Kluci a holky, zdravím vás u prvního videa na tomto kanále. Doufám, že se vám bude líbit, že budu úspěšný na tomto kanále a že prostě, že tady bude hodně odběr. A teď bych vám chtěl říct, proč jsem si založil svůj channel, i když vím, že to bylo na malé kluci. Prostě udělal jsem si channel, protože s klukama jsme vůbec nenatáčeli videa, takže jsem, nevím, co se stalo, prostě jsme přestali natáčet, chvíli jsme chtěli i přestat, tak jsem se rozhodl, že buď to mi kluci nechají ten channel, anebo že si udělám svůj. Kluci říkali, že budou ještě natáčet sem, jakože tam, a tím pádem jsem si založil channel. Tím se dostáváme k tomu, že z mého kluci odcházet nebudu, to ne, ale prostě jsem chtěl natáčet víc, určitě budou vycházet víc videa, teďka máme týden volno, z domky a pryč na Chocka. To je takový základní. Určitě tenhle týden budou hodně videa, určitě, protože brácha je pryč a já jsem tím pádem doma sám. Nebo ne, no jako v pokoji, takže tady pokoj. Určitě budou hosti, challenge a tak dále. S klukama jsme se rozhodli, ať si založím svůj, že budu natáčet i s nima, ale že nebudu zase tolik vidět, protože mám svůj ještě, takže budu domů spěchat, abych ještě stihl natáčet a tak. Mám tréninky, fotbal, víš jo, takže spoustu to víte. Na Melkoci už je další video, takový dlouhý video po pauze trošku, kterou jsme vůbec neoznámili, protože jsme ji ani nečekali sami. No nebudu mluvit asi o Melkoci, budu spíš jako o tomhle channelu. Videa by měly vycházet každou čtvrtek určitě, každý čtvrtek. Pak možná v sobotu, pokud nebudu mít zápas, a ještě nějaký improvizace. Jinak možná i každý den ze školy, jak jdu. Možná bude nějaký videjko ze školy, do školy, jak jdu. Takže to je tak všechno. No, tak určitě, ať mám hodně lajků. Ať jsem úspěšný, chci být úspěšný, aspoň tak, jako na malé kluci. A to je pro toto video asi všechno. Pokud se vám líbilo, tak nechte like či odběr. A já se s váma loučím. Užijte si víkend a prázdniny. A prozatím čego.